Kamarádi, čau, čau, čau. Vítám vás tady. Zatím počkáme ještě, než se nám to tady naplní. Já si to někam sdílnu. Čau tady. Vidím, že jsi tady, jsi dorazil, že píšeš, kámo. Díky, čau, čau, čau. Ty vole, máme tady dneska NHL 21, přátelé, který ještě ani nevyšlo. Bouzíš, díky moc za follow, hned takhle ze začátku, díky kámo. Jinak, hele, budu muset tyhle stlumit hru, ať mi to nestlumí Twitch, teda tu hudbu, než tam najedu, jak stlumím hru, vypnu hudbu, trošku ji nějak stiším a ještě mezi tím, než začneme, tak vám pustím klidně hudbu ještě tady. Takhle ve streamu, ty moje lidi, narychle jsem to tady splácal. Turbo prcíř, ty vole. Kámo, servus, ty vole, servus komi. Zdar. Doufám, že vím, s kým mluvím a s kým mám tu čest, ty vole. Ale myslím si, že jo, myslím, že jsem to poznal, kámo. Tuhle tvojí, ty vole, tajnou, hej, Danger Zone si dáme hned, tak co? Doufám, že vám to hraje, že hudbu slyšíte, snad to moc neřve. Nepotřebuji, aby mi to ten Twitch tady banoval do prdele, vole. Turbo prcíř, ty vole, čus, ty vole. Hele no, tak ty vole, myslím, že v tuhle hodinu nás tady nebude moc, ale ty vole, krásných 6 diváků. Lidi, čaute, všichni vás tady zdravím. Tejky, díky za follow, kámo. Díky moc, jste borci, jste dorazili takhle po té odpolední hodině, pátek, ty vole, chápu to. Nic moc čas, ty vole, ale chtěl jsem co nejdřív, já jsem to stáhl už v noci, přemýšlel jsem, že bych dal noční stream, lidi. Ale nakonec teda jsem se na to vysral. A noční stream jsem nedal a řekl jsem si, že to za streamu dneska. Já mám večer trénink, takže si myslím, že bych tady nějaký 2 hodinky bychom tady mohli tomu NHLku věnovat. Jinak lidi, co jste tady noví, vítám vás tady, ty vole, jak se máte, pište mi do chatu pořádně a budu rád, když mě podpoříte tím, nebudu vám tady zmiňovat nějaký donate a tyhle věci, samozřejmě můžete, když se vám to bude líbit, o tom žádná ne, ale chtěl jsem říct, že můžete mě podpořit tím, že tenhle stream sdílíte někde u vás na YouTube, nebo mě označíte někde v Instastory, ať sem ty lidi cpem. Začal jsem teďka docela být aktivní, tak doufám, že to vydržím. Je dost her, co teďka chci hrát, všechny 3 díly Mafie, mám rozehranou 1, za to taky dostat tady nový, jak jsem doraste. Bouzy čtejky, vás jsem tady ještě neviděl. Tady jasně, až skončí hodina, doraž, klidně to pust při hodině, když tak mě dej live, já to paní učilce vysvětlím všechno, prostě co tady jedem, jo? Kámo. Takže jinak vy, co se tady teda nový, zavítejte klidně na moje stream v Mafii. Pojedu 1, 2, 3, samozřejmě tu trilogii, tu definitivní edici a ty streamy trvají klidně 5 hodin, takže jsou dlouhý, jsou nabitý, snažím se, abyste se u toho nenudili, prostě chci, aby to nějakým způsobem vypadalo a hlavně, aby jsme se pořád taky všichni usmívali tady. OK, takže myslím, že se do toho budeme moc pustit, jinak jsem ještě chtěl zmínit, sledujte mě samozřejmě taky na mém Instagramu, jsem Pestypse, kde jsem asi nejaktivnější, pak mám fanpage taky na Facebooku Petr Lil Dog Přindiš, fanpage je zatím ještě, takže tam nějaký dejte klidně like, tam jsem taky nějak tak aktivní, samozřejmě Instagram jedu nejvíc, kamarádi, a OK, co bych ještě řekl začátkem, samozřejmě vítám i lidi na YouTube, lidi, co mě nesledujete na YouTube, dávejte mi odběr a nějaký lajky na videa, co dám na YouTube. Posledně všechno, co streamu se objeví pak na YouTube, abyste si to mohli pustit ze záznamu, nebo kdo nestíhá streamy, tak aby to takhle bylo. OK. Hany, čau bráško, vítám tě tady, čau. Tejky zdarej, tak jsem se konečně dostal na tvůj stream, už dlouho tě sleduju na IG, ale až teď jsem se k tomu dostal, tak teď budu častý diváček pejsku, hej, tejky, díky moc, kámo, díky, ty to rád slyším, ty vole. Občas si myslím, že na tom Instači musím ty lidi úplně srát s těma příspěvkama, ale chci to trošku hypovat a chci prostě, věřím, že tady na těch streamech bude prdel. Čau Niky, díky moc, že jsi dorazil taky, kámo, věřím, že na těch streamech může být totální prdel tady a že si to spolu užijem a chci budovat prostě tu komunitu, udělat nějaký základ. Ať tady můžeme jet bomby. Třeba mě doženete ještě k tomu, že budu hrát úplně jiný hry, než doteď hraju prostě. Trénuju na Warzone, abych mohl tady dát i Warzone nějaký, ale ty píčo.
Kámo, jako vůbec nevím, ty vole. Zatím jsem skurveně marnej, ty vole lidi. Zatím jsem skurveně marnej, ty vole. Tady tobě díky moc za sdílení, ty jsi, vole, hodně aktivní, pomáháš mi, díky moc, kámo. Dneska tady není můj moderátor Timo, ty vole, takže škoda toho, asi jaký ve škole. True OG zvařej PUBG, ty vole, kámo, jako hele, když možná se dostanu do Warzone nějak, tak klidně bych zkusil PUBG, ale PUBG jsem měl zapnutý tak 8krát v životě a vypínal jsem to většinou prostě po 5-10 minutách, protože to bylo hrozně sravý, ale teda co musím říct, já neumím ty střílečky, vole, tyhle ty, hlavně kde musí být rychlej, prostě přesně a tak, tak to neumím hrát na tomhle. Každou hru, kde se střílelo, jsem vždycky hrál s nějakým doměřováním, ty vole, a takhle. A teď jsem to vzal do ruky, ty vole, ten joypad a na Xboxu jsem zapl Warzone, ty píčo lidi, jako, to byste nevěřili, no moje, jako, klidně fakt, jako, no moje, 10 her, no moje, bez skillu prostě, úplně marnost nade vše, marnost nade vše, ale, hele, mám i PS-ko, ale hraju jenom Xbox, všechno mám na Xbox, prostě, budu pořizovat i novej Xbox, teďka Series X a, prostě jsem Xboxář, no. Ne, že bych PlayStation hejtoval, to vůbec ne. Samozřejmě nejlepší je mít obě ty konzole. Já tím, že nehraju úplně ty příběhovky, jako ví, takže ty titulovky, jako Last of Us, bych si možná rád jako zahrál. Ale fakt hraju toho málo, co klasika GTAčko, Red Dead Redemption jsem odehrál prostě a jako těch příběhovek nehraju moc, hraju spíš hodně auta, závodní hry, formule, prostě fakt závodní hry hodně. Samozřejmě Mafie je povinnost teďka, ale a nějaký sportovní hry, občas NHL dám, protože to NHL si myslím, že umím udělat jako dobře celkem. Nebo respektive, aby ten stream dobře vypadal, byl nějaký jsem vtipný a to, takže. Dokud než začneš být pro, budeš hrát zase online ligu v NHL 21, doufám, že zase nebudeš mít Boston. Hele, kámo, no nevím, snad bude zase nějaká online liga, no, ve 21, určitě se tam přihlásím, jako, určitě se přihlásím, protože si myslím, že to byla kurva prdel, jako. Kurva prdel to byla. Boston je to, přesně, přesně. Co bude se starým, starý nechám, starý Xbox, nechám určitě. Turbo prcíš, já po 10 minutách PUBG musím nažavit tvůj produkt a přepnout na Rocket League, abych se sklidnil. Brácho, ty vole, ne asi, hele, mám nový model, Alien Haze, nový model, kámo. Top, ty vole, topový zboží, ty vole, takže kdybys chtěl, nezapomeň se ozvat, kámoško. To je úplně jasný, ty vole. Takže... Přátelé, no, takže to bylo tolik, já si myslím, že bychom mohli začít, co říkáte, jdeme se do toho pustit. Hele, já tady stlumím tu hru zatím, dám vás tady na, už na velký stream. Vypneme hlavně hudbu, ty vole, ať nám to tady, ty vole. Hele, už méně než 10 hodin, včera jsem hrál jeden zápas, asi tak. Play trial, to samozřejmě trial, hra vychází až 13. za 3 dny a hra vychází 13. až za 3 dny, takže je to předběžný přístup, když máš předplacený EA Play, hraje samozřejmě v češtině a měl by tam být nějaký rozšířený mod Be a Pro, ty vole, takže teď hraje televize, ty vole. Oh yes, I'm sorry, I'm very sorry, ty vole. Yes, yes, jasně, jasně, bráško, ozvi se, ty vole. Hraješ Ultimate, hele, nehraju. Přemýšlím, že bych to začal hrát, ale ty vole, já nevím, prostě jde o to, že když tohle hraješ, Ultimate a prostě celkově, když to potřebuješ hrát, tak prostě u toho potřebuješ sedět, ty vole. A já si chci vyhranit, abych měl fakt jako hodinku, dvě aspoň denně, ty vole, ale je to těžký, prostě čas, ty vole, není. Ne, nemusíš, Hany, koupit hru v předprodeji, EA Play si musíš předplatit. 99 korun měsíčně nebo 600 na sezónu, myslím, že to stojí. Lidi, jsme tady, takže nastavení. Menu je v podstatě stejný, ty vole. Na začátku byla akorát ukázka, tu vám pustím tu ukázku. Tu vám pustím a já tady potřebuji nastavení grafiky a zvuku a dám tady nastavení hlasitosti, celková hlasitost. Hudba v nabídkách a já ji tady prostě stiším takhle jako na dvojku, no hold. Tak, takže zpět tam můžu dát nahlas už zvuk ze hry konečně, ty vole. Tak,
Hele, pustím vám to úvodní video, určitě. Tu ukázku, to tady někde... to jsem tady někde viděl, ty vole. Ale ty vole, ale nevím kde, ty vole. Někdy to tady bylo, tady je takový úvodní video, ty vole. Utraž, nějaký nový režim, samozřejmě World of Chell. Ty vole, nevím kde to je. Lidi. Každopádně jsem to tady někde viděl, ty vole. A nevidím to. Hele, tak jo, sorry, to bylo menší zdržení. Jdeme na BE A Pro, přesně, ty vole lidi. Takže dávám kariéra v BE A Pro. Mně se vypli sluchátka, nevím proč, já si tím, že nemám žádnou hudbu, ty vole nic. Dejte mi pak taky vědět, vole, jak to všechno... No, nebyla to ta ikona. Hele, vyberte si svou herní, svou kariérní dráhu, tak jdem se tomu věnovat, jo. Začněte v Evropě, v CHL, v NHL, draft NHL. Tak to tady spolu nějak poskládáme, uvidíme. Hele, hustý, hustý, hustý. Napínavá atmosféra draftu. Hej, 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 hej. Na tohle jsem čekal u NHLka, ty vole. Snad to bude dobrý, ty vole. Ty vole, hustý. Jestli to bude mít takhle příběhovej děj, tak to bude mrda. Hele, ještě jsem to moc nehrál, tak uvidím. Nic moc zásadního tam nebude. Tohle BE A Pro bude nějaký novější, takový jde lepší. Bude to jako asi formou příběhu nějakýho. Ty vole, dobrý, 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 dobrý. Osmajs, čus, kámo, čus, vítám tě tady. Vypadá to luxusně, přesně, ty vole, jak píšeš, kámo, uvidíme. NHL Super Agent Taylor Mackey joins us here on the line, who represents the hottest, most anticipated prospect in years. Taylor, give us some 411 on the kid here. Hey, morning, James. Well, look, you may not believe this, but it's up here on Carter Lake. What? Playing pickup, yeah, with a bunch of other kids. Just, it's a beautiful day. Pricey pond hockey you got going there. yeah, I suppose it is. Nemáme titulky, but look, that's how much this kid loves the game, man. Well, just safety first up there. Now, of course. I gotta ask you, we've seen the scouting reports, we've seen the highlights, but we know about the player. But tell me more about the person. What's this rookie really like? Yeah, sure, James. Let's begin by telling your listeners at home the kid's name. Mhm. Okay, tak jdeme vytvářet. Hele, mám dát Lil Doc, nebo mám dát normálně moje real jméno? Pojď, čete, hoďte mi to tam. Real jméno. Nebo Lil Doc. Pojď, dávej mi to. Real, Bouzič, real. OK, dáme real. Hele, a komentátor by měl říkat moje jméno, protože dřív, když jsem byl v extralize, jak tady zůstali... Ještě do dvacítky tam byli... ve 20 ještě bylo na navolení moje jméno v té databázi, a takže jméno je komentátor Prendis. Což je velká vychytávka. Hele, co mám hrát? Komar, jdi do píči, smrdé. Hele, udělej svou real postavu, hele lidi, a takže mám dát i na beka se mám dát, nedám se na beka, ty vole, nechci bej back. Udělám ze sebe pravý křídlo, jo? Souhlasíte s tím? Ne, budu hrát beka, lidi, na to mám seru, ty vole, vedlejší pozici dáme beka. Čum, ne, tak to nejde. No, tak center. Preference ruky levá, vybrat číslo dresu, tak to víme, hoši, jinak.
můžete si zkusit hádnout na mém Instagramu, jsem pestipse, poslední příspěvek, položil jsem otázku, proč nosím 69, takže do komentářů si můžete tipnout. OK, jméno v komentáři, tak pojď, ty verfané to nevymazali, tu databázi do prdele. To bych byl nasranej, ty vole, a rozvázal bych všechny pouta, co mám s touhle hrou, ty vole. Pojď, tak pojď, tak pojď, tak pojď. Fam, ty vole, a mě tam je fam, ty vole. Prosím. Wow! Přátelé, dělejte Omegalul, chat, Omegalul, Omegalul, ty vole, je to tam! Takže budu zase slyšet jméno nových komentátorů, myslím, že jsou zase noví komentátoři. Radek Duda, ne, Radek Duda, zdravíme Radka Dudu, kámo. Čau Jambur, ty vole. Ale není to díky Radkovi, není to díky Radkovi, ale můžete typovat tam, najeď na Instač, kámo. Najeď na Instač a tam to uvidíš, Hany. Takže volíme moje jméno, yes, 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 yes. A pokračujeme. OK, budu se to snažit dělat nejvíc podle real toho, co bych si vybral, co bych jakoby já chtěl preference ruky, váha 180, takže výšku dám taky 183, váha 88 kg, bitka zřídka, občas, často, občas, občas, občas. Jo, můžeš bouzič, můžeš. Na EA Play si stáhneš tenhle trial 10-hodinový, když ho máš předplacený a nemusíš ho předobjednávat. Květen, druhýho, město. Ty vole, dám Karlovi Vary, když bych rád, kdyby to byl Sokolov nebo Habartov, ty vole. Ale to tam není. Takže dáme Karlovi Vary. OK. OK, OK, místo původu, bráško, ty vole, dám Karlovi Vary, jak mi tam necpi, ty vole, Kanadu přece, do prdele, ty vole. Černá Hora. Tak a proč jsi nenapsal, že jsi byl ve Varech, ty vole? Habartov, ne asi, brácho. West Coast forever, West Coast, man. Tak jo. Tak. To bychom měli. Detaily. Takže vzhled. Vzhled, vzhled, vzhled. Oh, jdeme to poladit, jdeme to poladit. Já si nevím, kde je Krajková. Čau na ty, čau na ty. Ty vole, no mohl si rád vědět, ale kurva. Hele, takže ženu dávat nebudem. Dáme muže. A vybereme nějakýho zmrda, vole. To je hnusný. Taky od někoho, kdo vypadá jako zmrt, vyberem úplnej. Ale tohle lidi budu asi vybírat já, aby to bylo nějak rychlejší, aby jsme se o tom nemuseli takhle nějak... Tyve, tenhle je takovej hnusák. Tohle. Ty vole, to vůbec nevypadají ty ksichty, tak jak vypadají na tom obrázku, ty vole. OK, tohle dám, necháme to Cezaru s Beardem. Takže hlava vybraná, oči zeleno-hnědá. Taková. Tak, typ obočí. Tady nic moc neinovovali teda. Tady je všechno stejný, takový marný, ty vole, ta nabídka. Ty vole, mám vybitej joypad zase, jo. A necháme tohle, ty vole. Barva obočí, jo, černá, vole, nazdar. Takže styl účesu. Pojď, pojď na žiletku. Ty vole, co je? Tady není žiletka.
Dřív tam byla, ty vole, úplná žiletka. A tohle. Nice. Nice. Beardou. Za 50 minut budeme určitě, kámo. Přátelé, vítám vás tady, krásných 13 000 diváků, ty vole, sleduje premiéru tady toho NHL dílu. Plnovou, ty vole. Já už to mám docela delší teď. A tady by se měla dát volit i ta dílka, ne? Nějaká, ty vole. Vyří dítka, Podkova, Divoch. Ukaž. Tam Divocha, jo, tady by měla být ta dílka. Necháme, jak je tmavý. Yes, boy. Já už jsem asi docela zarostlej, ne? Tak vypadá to jako já, ne? Trošku. Délka vousů pro playoff. Jasně, já budu furt také zarostlej, vole. Bastardi, co vypadá to jako já? Yes, man, 13 talířů. Dělo, dělo, děláme komunitu, brácho, děláme komunitu tady, lidi. Kdo nemáte follow, nezapomeňte hlavně mi dát follow tady na Twitchi, lidi. Takže helma, já mám Baueru teďka, ale nevím, jestli, ne, já mám s tou Přeskou. Píče, co tohle je, jako. Ne, tak tuhle mám. A jo, tuhle. Jo, tady jsou ty Přesky. Zádu, vlevo. OK. Takže tuhle Baueru, kryty už jí dám do prdele, to je jasný, nebudu jak Crosby. Plexisklo bych sundal nejradši, ty vole. Nevadilo by vám, kdybych si nenechal plexisklo? No, já nevím, není asi, no. Ale OK, nechám tohle krátký. Tohle krátký nechám. No, to je dobrý. Barva chrániče, ne. Počkej, že bych dal. Nějaký lehce kouřový, ty vole. I like it, hrál jsem s tím, ty vole, dlouho. S jedním tónem kouřovým, yes. No. Tohle dáme. Takovýhle lehce kouřovečkový. Takže ramení vycpávky, velké. Ukáž. Malý, jednoznačně malý. Zakasání drezu. Takhle zastrčíme na jedné straně. Jak na frajera, chránit zubu. Teďka s ním nehraju, takže ne. Rukavice mám taky Bauery. Supreme, já mám ale X-ka. Já mám Vapory, tyhle asi nemyslím, nebo. Takže tyhle dáme, Vapory. Pavel Janku, ne, ty vole, jako jí svářeč. To ne, bráško, tohle je dobrý, ty vole. Takže Hůl, ty vole, takže já hraju Bauer, Vapor, Flylight, jest, to je ona. Jo, takže tu už mám navolenou. Tohle určitě nechci. Barva pásky na ruku, jeď já hraju jedině s černou, nikdy s ničím jiným. Dávej mi. Nikdy s ničím jiným než s černou si nahoru nedám. Nesnáším, jak to je špinavý, když si dáš světlou nahoru, ty vole. Na čepeli taky jedině černou, ty vole, to je jasný. Bílou nedávám nikam, ty vole, bílou. Styl pásky čepele, já to mám takový ten NHL styl, což to je vlastně to, co tam má, akorát to mám trošku takový kratší, jakoby. Až to je celý tady se špičkou, to nenávidím, ty vole, se špičkou. Ale jako tohle je podobný tomu mýmu, ale já to mám víc k patě, ty vole. Takže dám to první. Tak, že to bychom měli. Kalhoty a štrupny. Takže tohle v podstatě sedí, s čím teď hraju. Počkej, délka kalhot.
Volné, dlouhé. Tady přidali něco, ne? Těsné, krátké, tam byl jenom krátký, dlouhý předtím. Těsný, dlouhý se mi líbí asi. Nebo volné, dlouhé. Těsný a delší dám. Zastrcení štulpen, hele. Hrával jsem s těma komínama. Takhle, ale to už teď nemám. Takže nechám to, co tam mám. S tím hraju teď takhle. Páskový chucel Kanabaj, dok používám do prdele pásku, ty vole. Denis, čau, díky moc za follow, díky moc za follow. Díky moc, kámo, vítej tady, jak se máš, hoď nám něco do chatu, bráško. Vítám tě tady. Koleno a kotník mám já, jo. Koleno a lítko, to si nikdo nedělá, ne? Snad koleno a lítko do prdele. Materiál pásky na štulpny. Lesklý a neprůhledný. Matný a neprůhledný. Tyva, to má nějak vysoko, to se mi nelíbí. Dám jenom nahoře tu pásku. A dám... Lesklý a neprůhledný. Jo, to je jako Kanabaj dog, ale dám mu to teda jenom nahoru, protože tohle je hrozný, jak to má vysoko na tom lejtku, jakoby co, ty vole. Jez, bráško, vrať se pak. Jednoznačně. Tak. Brusle. Ultrasonic a jsou červený, no way, why, ty vole. Why? Hej lidi, do prdele, jak můžou být ultrasoniky červený, ty vole, teď my je máme zlatý, ty vole. To si děláš prdel, to je jenom chyba v té hře, brutální, vapory jsou červený. Tak to mě docela sere, ty vole, jako. Ultrasoniky přece nejsou, no ne, asi bouzič, ne, kámo. Co, to je úplně mrdá, ty vole, ne, jako. Ale CC je mají dobře udělaný, ty vole, co je tohle, ty vole. Vole, hustý, to se doma dělá, jo, snad ne. Ty vole, to je mrdá, to se mi nelíbí, ty vole. A Supreme tady ani nejsou, ty vole, tady jsou jenom vapory, jo, Supreme jsou ultrasoniky, no a mě to neevokuje, jak jsou červený vůbec, ty vole. Co trůčka, ty vole. Hele, dám si je, prostě jsou to moje brusle, jako, ty vole. Barva tkaniček, tak pojď, tak pojď, tak pojď, tak pojď. Říkej mi, že tam není žlutá hlavně, ty vole. A pojď, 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 pojď. Dělej. Ukaž mi to, jak to vypadá, ne? Ty. Oh! What the fuck, yes man! No ne, asi žlutý Supreme, jedině, ty vole. Čau Holakovský, ty vole, kámo, nazdar, nazdar, zdravím tě, čus, čus, čus. Druhá oblast, to nechám černý na kaničkách, tak to mě potěšilo, žlutý kaničky, to musí být, brácho. To jinak nejde, barva holdru bílá, typ chrániče bruslí, nemám chránič na brusle. Prezentace. Ty bude dobrý frajer, ne lidi, ale nejradši bych dal ještě bez plexiskla. Golová oslava, takže tady můžu vybrat hned všechno, to je hustý. Ty vole, počkej, vyberu tam nějakou bombu, není tam měsíční chůze. Tady to je. To jako zahodil hokejku. Počkej, yes, mám to, ty vole, mám to, yes, tak to je velká frajeřina. Holy grateful, ty vole. Chování, ty vole. Střelecké styly, OK, OK, OK. Styl střely. Druhý. Třetí. A jo, tohle se mi líbí, tohle se mi líbí. Třetí, když nezvedá tu nohu. Takže trojka vede zatím, lidi. Ve kolik jich tam je?
Jebat, trojku dávám. Yes. Styl střely z první. Dobře, pojď na koleno až. Tak OV. Dělej na koleno. Přijde, že v nich není moc velký rozdíl, co říkáte, ty vole. To bylo skoro. To bylo divný, ty vole. Devítka zatím pro mě nejlepší asi. Ne, desítka. Tady jdou o to koleno asi. Ou, tohle byl jak nějaký šmatlák, ty vole. Desítka teda, jo, zatím. Ty vole, tady strávíme dost času tím zatím. Ale ať to má detaily, ukáž tu desítku. Jo, desítka. To je v pohodě, vole, si myslím. Styly bruslení, cože? What the fuck, ty vole, tak to je úplná novinka tohle, lidi, ty vole. Styly bruslení. Uhel hrany, a co jako poznám? Ty vole, co jako to je? Jo no, to budeš, ale zase vytvoříš, je to důležitý, bráško, ty vole, těm to je součást hry. Ale to nevím, co je, takže úhel hrany dám třeba na 70. Zakřivení hrany. Vůbec nevím, co má být zakřivení hrany. Dám taky 70 prostě třeba. Došla v dlouhého kroku. Dlouhý krok, to bych rád. Docela. Máme 90, vzdáleno z dlouhého kroku. Výška. Ale hustý. Dáme na 90. Rotace horní části těla. Ale jak kdyby on se jako, on to nemění, mi přijde ten borec, ty ve, když mu tam také navolím. Ale nevím, nechám to na 50, přijde mi, že to nic nedělá tohle. Styl intenzivního bruslení. Asi takhle, pohyb rukama při intenzivním bruslení. Dopředu spíš bych chtěl, aby hejbal těma rukama. Ne, to hejbe málo, aha. Trhnutí rukama. A ok, švih jednou rukou. Nevím, co je, tyhle pohyb dole držené. Hole držené jednou rukou. Okay, výška držení hole jednou rukou. Jak výška držení hole, tak to je jasný, že ji držíš hole nahoře. Ne? Pohyb zvednutou lidí při držení obou ruč. To
vůbec nevím, co se mění, ty vole, vidíte to. Ale nevím, nechávám to tady na 50 takhle. Náklon při oboručním držení zvednutého, ale... Co, jako jaký náklon? Nevím, ty vole, pohyb pohybovali při držení obou ruč. No, to je všechno. Ty vole, tak to je hodně velká. Styly bruslení, to jsem zvědavej, ty vole, pokračovat. Tak co uložit, ty vole, jedem ne do toho už trošku. No, přejmě to, že jsi standardního profíka, nyní s ní můžete hrát v režimu World of Chill nebo Be a Pro. OK, Be a Pro. Archetyp, ostrostřelec. Tvůrce hry, síla, všestraný, drtič, bitkař. Všestraný bych dal. Všestraný. Bránící útočníci jsou stejně zdatní při hře na obou koncích hřiště. To bych dal. Všestranný útočník, všechno musíš mít, ty vole, jak Bergeron, jo. Síla, tvůrce hry, když Connor McDavid. Ale není zase vůbec agresivní, ostrostřelec. Ostrostřelec, vole, píčo! Ostrostřelec, ten byl docela tvrdý, jako ví. Začněte v Memorial Cupu, turnaj Memorial... Přehled Memorial Cupu, turnaj Memorial Cup, vstupní draft NHL, příprava na sezónu NHL, sezóna NHL, playoff o Stanley Cup, ocenění NHL. Začněte v Evropě. Playoff hokejové ligy mistrů, vstupní draft NHL, příprava na sezónu. OK, začněte v NHL, příprava na sezónu v NHL. Hele, dal bych tu Evropu. Co říkáte, ostrostřelec Bouzič mám, mám dát Evropu, čete. Začnu v Champions League. Nevím, za jaký tým tam si se budu hrát, ty vole, ale... Dám Evropu, vole. Aha, takže tady si můžu vybrat, za koho chci hrát. Takže když by tam byli nějaký Češi... Ty vole, že bych se na starý kolena podíval do Třince, kamarádi. Co? A Spartička, ty vole. Takže Třinec nebo Sparta, já bych byl za Spartu. Tam jdou vybrat jenom ty účastníci. Ou, a Liberec. Liberec, ty vole. Hele, já bych radši Spartu než Liberec teda. Radši Spartu. Co, Spartičku? Sparta, vole. Jen ne Spartu, toto vypru. Hele, tak zahlasujte. Čí... Co tam bude nejvíckrát, to beru. To beru. Čete, zahlasujte mi, jaký tým. Sparta, Třinec nebo Liberec. Pojďte. Denis Liberec. Takže máme Sparta, Liberec. Počkej, každý jenom jednou teda. Takže Sparta máme... Jedna, dva, tři, čtyři. A Liberec máme. Jedna, dva, tři, čtyři. Sparta, Adam Games, čau, teď se rozhod. Lidi, Sparta, sorry. Hele, Hany, snad to nevypneš, ty vole, kámo, snad tady zůstaneš a nevypneš to. Sparta vyhrála, ty vole. Takže jdeme hold za Spartu, no. Zahájit kariéru. Počkej, ještě se podívám rychle na nastavení. Nastavení Be a Pro. Délka třetiny 20 minut. No, ty vole, děláš prdel, ne? Máme jenom 5 minut. Obtížnost profesionál. Na zraní zapnutou nastavení Be a Pro autentické. Způsob, jakým zápas hrajete v modu Be a Pro, zvolte si, zda budete hrát při každém střídání nebo jako profesionálové. Jako profesionálové, jednoznačně.
Vlastnící volby v draftu, klasika, autentická, offline kamera, výborní skvěl. Kamery, OK. To bychom měli. Pravidla. Hybridní, pozdržený. OK. Délka se replay of autentickou dáme. Tři zápasy dáme playoff, prodloužení v playoff, pokračující prodloužení, jo. V sezóně jeden bod, prodloužení v sezóně autentická, verze hratelnosti nejnovější. OK, tak to máme lidi a jedeme za Spartičku, teda si to dáme. Uvidíme, jak to bude vypadat. Zahajujeme kariéru, přátelé, jdeme kurva na to, vole, je to tady. Jsem zvědavej, co nás čeká, ty vole. Máme krásných 15 000 diváků, díky vám za to, kurva. Nezapomeňte na follow, kdo ještě nemá. Kamarádi, kdo byste tady byl novej, pozdravte nás tady v chatu. Vítám vás tady. Na zdravíčko. Máme krásných 50 minut streamu necelých za sebou, jede nám to všechno. Doufám, že kvalita a všechno šlape v pohodě. Když tak mi jaký dejte čete vědět. With the Champions League set to get underway here in the not too distant future, what an opportunity for so many players. And never mind the veterans that might be eyeballing a chance to get back or trying to get to the National Hockey League across the seas. How about as a youngster? I mean, scouts love youth, management loves youth, and what an opportunity to shine. If you can fit, if you can have some success in this tournament, boy, this could really bode well for your hockey future and really pay off financially as well if you can have a strong showing. All right, we're going to break down, look at some of these teams that are involved in some of the head-to-head matchups, and we'll do that in a moment. OK, ale škoda, že tady k tomu nemáme. Nemáme titulky, ale to až možná v nastavení někde. Zpět, tyhle, tohle nechci. OK, tohle nechci, to se tady... Zjistíme sami, co máme dělat, ty vole, dělej. Takže kalendář, takže hrajeme s Třincem. OK, týdenní růst. Musíme se tady zorientovat, to je úplně nový. Reakce trenéra, bonusy k platu, strom dovednosti. Strom dovedností, ukáž. Strom dovednosti, vylepšujte dovednosti svého profíka. Získávejte body vlastnosti a specializací plněním výzev a zlepšování svého celkového hodnocení. Tyto body lze použít k odemčení bonusu a výhod, které vám pomohou po nálepší výkony. K odemčení výhod v dialogu použijte body vlastností, ty vám pomohou přesvědčit někoho v konverzaci a zvýšit vaši oblíbenost. OK, hele, tohle tady bylo už jako, ale je to vlastně v podstatě jinak udělaný, vole, jakoby no. Já jsem sdělována, umožní vylepšovat sílu střely. Koupit vlastnost, OK. Vládání puku. Poslední dialog, taky říkal, ať kupujeme. Diplomat, šarm, ty vole, pojď. Šarm si koupím. To jsou BV a to jsou BS, jo, teda, nebo co? Fyzická síla. Zdravost, už nemůžu kupovat, takže musíme něco vydělat. OK, přehled milníků tady je nějaký. Takže přehled formací statistiky, herní nastavení, počkej, podívám se. Herní nastavení. Nastavení grafiky a zvuku, nějaký titulky zapnout, to asi nejde. Přístupnost ještě. Zvuková přístupnost. Taky není ono. Titulky nemáme, ty vole lidi tady. To je škoda. Tak.
Bodoví lídři. Okay, nemáme, hele, jdeme do zápasu, ty vole. Není co tady, výzvy žádný nemám tady vpravo, skóre, formace. OK, osobnost neutrální, takže tady budeme nějakou osobnost. Což je teda super, simulovat do dalšího zápasu. Tak jdeme na to, ty vole. Nový rozhovor s agentem. Ale... Čau Petře, máš nakroženo k tomu být draftován do NHL? Kam? To už bude záležet na tom, jak si povedeš turnaj. Tak na to vlítně a pořádně se před scouty předveď. Podle mě máš na to stát se celkovou jedničkou. What the fucking hell, cože? Vypadáš jak zarostlý separ. S týmu časy, pak ta práce utíká jak svině. Yes, díky moc lidi, díky moc, že vás to také baví, ty vole. Takže, neutrálně, děkuju vám za podporu, Taylore, mám v náš tým důvěru, všichni tomu dáme maximum. Vím, Taylore, že tohle je pro mě docela velký okamžik, moc vám děkuju za podporu. Neutrální. Mám všechno pod kontrolou a myslím, že díky svým dovednostem mám potřebnou sebe důvěru. No, tak dáme tohle. Jasný, Peter, tvá rodina a já tě budeme podporovat. Díky, jako fakt. OK, to se mi líbí, ty vole, dobrý, to je hezký. A průběžně pracuji na svojí osobní značce. Mohlo by ti to otevřít cestu k zajímavým reklamním příležitostem. Lidi tam se pak dají kupovat auta, baráky a takhle, no moje. To bude totální ostřel. Díky, že na mě dáváte bacha. Tam on nějak šilhá, ty vole, ale ne, Taylor. Díky, kámo, díky, hele, musím se jí věnovat, musím pracovat. Ty vole, tam taky před zápasem na rozbruslení, jo. Se do mě jebe. Hou, lidi, ty vole, co na to říkáš? Co na to říkáš, čete? Dobře to vypadá, ne? Oblíbenost, odpovědi, které vybere to hlavní osobnost vašeho hráče. A to, jak bude vnímán ostatními, ovlivněné ukazatele. Značka... Vedení spoluhráči. OK, na to si budeme dávat bacha. Tým, samozřejmě, spoluhráč a vedení. Jo, dopad hodnocení, plus 50, spoluhráč a vedení. Obliva uvedení a spoluhráči může souviset s odpověďmi týmového hráče. Oblíbenost uvedení ovlivňuje, jak rychle se přesouváte mezi formacemi a jak rychle vás z nejnižší formace vytradují. Vysoká oblíbenost u spoluhráčů posiluje vaše hodnocení, je-li příliš nízká, spoluhráči vám nemusí ani přihrát, pokud nebudete zrovna v ideální pozici. Wow, takovýhle zmrdi to budou. Očekávat můžete i méně interakcí mimo let, OK. Samozřejmě, vím, že je to pro nás velmi důležité, takže hodlám ze sebe vydat to nejlepší, o tom nepochybujte. Jasný, bráško. Hvězda, dobře, ale větší starosti si dám o své výkony. Mou hlavní prioritou je být draftován jako celková jednička. Dopad vaší značky je často spjat s odpovědnými hvězdy. To má vliv na počet sledujících a peníze získané za propagační činnost. Vyšší úrovně značky odemykají platové výhody, které vašemu hráči pomohou i na ledě. No, takže budu muset být někde trošku ty vole neutrální. Sliby a výzvy. Jakou cestou se vydáte? Cesta týmového hráče i hvězdy vám nabídnou rozdílné výzvy. Cesta týmového hráče vám zajistí bezpečnější výzvy a získané odměny ovlivní vaši oblíbenost a skóre formace. Cesta hvězdy, mají tam chybu lidi, vidíte to, poslední odstavec, druhý slovo. Cesta hvězdy vám nabídne riskantní výzvu, ale s většími odměnami, jako jsou vylepšení vlastností a body vlastností a specializací. No, to se tak, hele, uvidíme, jak mi to poje. Když budu dobrý a budu dát gól, jak budu zmrt namyšlený. Když mi to nepoje, jak budu týmový hráč, ty vole. Petře, jak se vede? Chtěl jsem si s tebou promluvit o nadcházejícím prvním zápase turnaje. Chápeš, že to pro tým velká věc, ne? Trenér, ty vole, Jim Komači, ty vole, to není trenér Sparty, ale do prdele, ne? More, koho ty trénuješ? Koho on trénuje, more? Samozřejmě vím, že je to pro nás velmi důležité, takže hodlám ze sebe vydat to nejlepší, o tom nepochybujte. No a já tady budu týmový hráč ještě, zmrt můžu být, až budu hvězda, ty vole, víš co. Prostě je to tak úplně přirozený pokrok nějaký. To nás slyší, Petře, chci, abys pomohl dovést tenhle tým k vítězství v dalším zápase, potřebuji, abys do toho dal všechno. Jasně, cokoliv je třeba, abych pomohl týmu k vítězství, trenére, jestli je potřeba právě tohle, nemám s tím absolutně žádný problém, trenére. Jdeme na to.
To rád slyším, protože jsem si jistý, že to všichni ocení stejně jako já. Jasně, jasně, trenére. Ještě něco potřebujete? Já už bych docela rád šel rubat a trénovat vedení. Výzva přijata, vyhraj zápas. OK, man. Takže takže vole, škoda, že nejde se, že ten dialog, jak se tam baví, no. Takže premiéra v dresu Sparty. Ukazatele oblíbenosti. Zde najdete ukazatel své oblíbenosti. OK, to chápem. Výzva přijata, vyhraj zápas. Jakmile výzvu přijmete, budete si ji moc prohlédnout zde. OK, nádhera. When you look at the opportunities that present itself here for so many teams chasing the Champions League title. James Cibulski. How about from a youngster standpoint, for a kid who might be draft eligible, this is playing in a tournament against grown-ups, against men. You have a strong tournament, your draft stock could go through the roof and really hit a home run financially and move up those draft rankings. We'll take a look at some of those key names to watch here. Our draft analyst is going to drop by a little later on in the show. Co tam vždycky jakém mluví, kdyby k tomu bylo nějaký video aspoň nebo něco, ty vole. Hele, hrát zápas, je to tady, přátelé, jdeme do toho, vyberte typ hry. Vlastní délka třetiny, umožňuje vám používat vlastní přednastavení. No jasně. Proto jsme se nastavovali. Přátelé, je to tady. První zápas před draftem. Sparta proti Třinci. Ukaž, jaký tam jsou dresy, budou mít jenom dvoje, ne, hosté, no jasně. Domácí. Hosté. Domácí. Tak dáme, no je tady to, když se hraje ten pohár, ty vole, ať nejsme za lamy. Pět minut, OK, přátelé, jdeme na to, začínáme. Turbo prcí, říky za charitu, jinak lidi, hrajte o moje věrnostní body, můžete si kupovat tady pod chatem to fialový kolečko, klikejte. Čau Vildo, čau Vildo. Čau kamaráde, jak se máš, jak se máš. Vilda Kuplen 69. Habartov, West Coast, bracho. Verk Arena v Třinci. Formič tam projel, ty vole, dobře, kámo. Jakub Štěpánek v bráně Třince. OK, jdeme na to, přátelé. Michal Neuwirth hájí branku Sparty. Já budu někde ve čtvrtý lajně asi. Podíváme chvilku, jak to vypadá. Se jim můžu dívat na střídačku. Trenéři jsou každý jiný, aspoň že tak. Pití tady máme, to se asi napít nemůžu. Ty vole, dobře, dobře. Dobře, borci, jdeme, jdeme, jdeme. Partička, musíme to udělat. Hezky, hezky, hezky. Štěpec má. Tak, asi mluvím do dalšího střídání. Ty vole, Třinec vede 1-0, kamarádi. Třinec vede 1-0. Jdu na led. Oh. Ale co, já jsem centr nebo křídlo, ty vole, mě to tam ani ne... Co děláš? Dobře, dobře. Dobře, přílej. Ty vole, mám se měl asistenci. Hej, brankoviště mě zatlačil do brankoviště, kurva. Kovařčík. Já nevím, jsem pravý křídlo nebo centr, ty vole. Hezky, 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 hezky. Dobře na Formiče. Formič, dávej, dávej, jdu, jdu lidi. Oh, nádherná cíla Lildoga teďka. Dej to na beka, dobře, dobře. To posral. Tady mě se vyply sluchátka lidi. Snad se mi nevybili úplně. Já musím střídat ale ty vole. Já neslyším hru. Lidi, vydržte, vydržte mi. Vydržte mi, musím si vzít jiný sluchátka. Malá pauzička, hned jsem tady. Mikrofon se málem urval.
Lidi, I'm back, sorry, ty vole, hele. Tohle je, vole, disaster u těch, vole, bezdrátových sluchátek, prostě, vole, kurva. To je jako o tom žádná. Tak, ale jdeme na to. Už mám zvuk, já musím střídat. Jdi střídat. Měl jsem tam dobrou nahrávku, dobrou střelu. Mám Cčko. Musím třikrát vystřelit minimálně. Simuluju do dalšího střídání, ať nestrácíme čas, ty vole, kamarádi. Srovnejte to, ale musíme to srovnat. Máme 10 minut do konce první třetiny. Vole, what's so go, man? Jsem na ledě, jsem. Takže jsem pravý křídlo. Co udělal? Ty vole, já hraju v oslabení, ty vole. To jsem nevěděl, jsem na oslabení, ty vole. Lidi. Hezky. Čum. Ty vole, chtěl jsem ho zabít. Pojď zpátky. Střídám. Dobře odbráněný, vole. Simulujeme do dalšího střídání pěkně. Nechci chodit na oslabení, trenére, na to ještě nemám fyzičku, ty vole. Oh, 1-1, Sparta, srovnali jsme, dobře boys. 10 vteřin do konce, on jde střídat, teď, ty vole. Hej, proč vždycky jdu na led v moment, kdy vole, oni jedou, ty vole, na bránu. OK, takže tohle. No, Hivert má ještě flyers, ty vole, masku, jo, ve Spartě tady. Tohle byla první třetina, dámy a pánové. Nic moc se tam toho nestalo. Vidíte to sami. Jemu hned dojde fyzika, mi přijde, ty vole. Musím stát, jakoby, a on bude odpočívat, podle mě. Začíná nám druhá třetina, dámy a pánové. Vítejte tady ve Werk Aréně ve Třinci. Yes, musím zaskorovat. 2-2 je to, přátelé, je to 2-2. Oh, teď jsem o to přišel, ty vole. Co je, ty vole? What the fuck? Dobře, napadáme. Krásně, ale krásný tlak do brány. Dobrý team shot. Chtěl jsem o betony na dorážku, ty vole. Mafii hraju Definitive Edition remake jedničky, teďka novou Mafii. Tak, ještě musíme vystřelit, kamarádi. Hele, z začátku je možný, že to bude jako ví všelijaký, ty vole, ale musíme to vydržet. Bys mi to radši nahrál, ty. Na volej. Nedávej mi to. Jsem si zaklepal, ty vole, úplně omylem. Ty vole, jsem center, jo, teď. Důležitá bule vyhraná, to je ono. To potřebujem, ty vole. Pojď. Hej, faul! Vyvolal jsem faul, máme přesilovku, dámy a pánové. Doufám, že si ji zahraju, ty vole, kurva fix. Kouči, dej mi na přesilovku. Bráško. Jednoznačně, dobrý bruslení. Davide, musíš ještě jíst pár knedlíků, ty vole. Ale já nejsem na přesilovce, doufám, že Buchta to tam zavěsí. Here's a chance to clear the puck from his own end. Call that a win for the penalty killers on that one. Yeah,
Pojďme zaskorovat, Spartičko, ty vole, pojďme. Tomhle turnaji musíme, vole, vyhrát. Hezky, hezky. OK, Simulo, myslíte, že mě to pustí ještě na přesilovku? Myslíš, že ne už, ty vole? Ne. Hej, 3-2, využili jsme přesilovku, kamarádi. Vedeme 3-2, musíme prostě vyhrát, to je ono. Oh, oslabení. Ty vole, bacha. Hele, ale včera jsem hrál jeden zápas a myslím si, že už tolik nejsou ty fauly tím vypichováním. Myslím si. OK, let's continue. Takže oslabení hrajou, ty vole, jsem kuň do oslabovky. A máme tady závěr druhé třetiny, vedeme 3-2, což je dobře. Tak jaký máme hodnocení? Reakce trenéra, CC plus, týmová hra B minus, OK, hele, když dám nějaký bod, bude to jedině dobrý. Když ne, nevadí, je to první game, ty vole. Hned to simuluju do dalšího střídání. Tak jdeme, ještě pokračujeme ve čtyřech. Ale hned budeme v pěti. Ne, ty vole. Hezky, hezky. And they get the puck out of harm's way. Ještě 20 vteřin. Gaining momentum along the wing. Hezky. Výborný obranný zákrok teďka. Pojď, pojď, pojď. Dobře. Hele, ty vole, on to netrefí. Oh, they're going to rue that one. A chance to even the score here. They didn't get it done. And we go back to even strength. They've got numbers. Dobře, dobře, a jeď, duti, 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 duti. Oh, ty vole, přestřelil jsem, ty vole. Už nemám fyziku. Fau! No jasně. Pojď dávej, hezky. Ne, kde je ten back, ty vole? Musím střídat, ty vole. Jsem zavařený, přetahuju tobou nasraný kluci, ty vole. Hele, BL Prof Extralize. Hraju, je to pohár, je to Liga mistrů, takže hraju za Spartu teďka, Dani, čus, čus. A zatím to docela vypadá dobře, ty vole, líbí se mi BL Pro nový. OK, hele, máme přesilovku 5-4, mohu mě tam pustit, ty vole. Mám fazon, docela mi to jde. Vedeme 3-2, kamarádi. Hele, jsem tam, jsem na přesilovce. Já! Ty vole, to musíš dát, když ti ho tam takhle dám, kámo. Prdele. Ty vole, já mu to dám do prázdní a on to nedá, vole. Hej, ta kamera je nově udělaná, jak se to oddálí, to je dobrý. Ty vole, ještě jdu. Pojď, odpočívej. Ty vole, hezky ta kamera je udělaná, že vidíš, co se děje v rohu a zároveň vidíš i, co se děje, kde seš, ty vole. Ty vole, hoši, ale dobrá přesilovka, kurva, ty vole, to je škoda. Jo, asi jo, v extralize ne, BL Pro asi. Určitě ne. Ty vole, škoda, ty vole, ale hodnocení nemám špatný, ty vole, musím říct. Co mám? Správné střídání, no. To je jasný. Musím dřív střídat, ty vole.
Hej, ale ta kamera se mi líbí, jak už vidí, co se děje po celé ploše. Dřív to tak nebylo v BF Pro, podle mě. Hele. Dobrej tlak tam mám vepředu, ty vole. Mně se reak zůstane stát vždycky potom, ty vole. Vildo, díky moc za follow, kámo, díky moc za follow, díky. Hej, počkej, čum, co tady je. Petře, vytváříme na ně tlak, teď s tím nepřestávej. Zvládnul trenére, nedám jim pokoj. Gole zaručně dostane potlak, já nám ho zařídím, počkej. Ještě musím být týmový hráč, ty vole, to je jasný. Tak to je dobrý tohle, ty vole. Ty vole lidi. Golsko, čau, vítám tě tady. A teď jsem prohrál buly, ale vybojoval jsem zpátky. Ještě jsem zabojoval po buly. Máme přesilovku, minutu a půl, ty vole, já tam jsem. Musím. Hele, 13. Nezapomeň mi dát follow. Díky moc, že jsi dorazil. Ty vole, to musíš vystřelit, co tam děláte. Hele, 13.10. vychází NHL. Tohle, když si předplatíš EA Play, tak máš 10 hodin trial. Ty vole, teď mě vyndá, vole, asi. Jo, můžeš, jestli máš EA Play. Jdeme, boys. Hezky bude. Může formič. Tyčka. Ale nikdo nestřídá, takže já nestřídám taky. Ty vole, on mi tam překáží vlastní hráč, ty vole, do prdele. Makám, ty vole. Hoši. No, jsem venku, do prdele, vole. Podej si nejlepší defenzivní kola, byl s námi hrát žádné chyby, co by nás přišli draho. OK. Chyby nebudou, musíme udržet vedení. Ty vole, Třinec má přesilovku, já jdu do oslabení asi, ty vole. Jo! Ty vole, ne, já jsem nechtěl střídat. Ale vyblokoval jsem nádherně střelu. Ale já jsem se umáčk, ty vole, já jsem chtěl zmáčknout Ačko a zmáčk jsem Bčko, vole, omylem. Sorry lidi, kurva. Aha, tak dražší verze až 13. jo, no. Já většinou kupuju ty dra... Oh. Já většinou... Ne. Dobrej blok, dobře, borci. Makáme. Drž. Hele, vypadni, vole. Tak 16. teda píše H, nevychází až ta klasická edice. Ale lepší koupit vždycky tu dražší mi přijde, když hraješ Ultimate a tak. Takže 5 minut do konce, přátelé. No co, 2,5 minuty do konce. My vedem 3-2 pořád nad Třincem. A teď jdeme do útoku. Vole, ale. Co děláš? Ty píčo, vole, on to nepřihraje. Ty vole, občas zatím těžký ještě.
jako vládám to jednoho hráče jenom, ty vole, tak mějte trpělivost lidi, to přijde, ty vole. Jsem na buli zase. Ty vole, ta bule mi docela jde teďka. Ty vole, dorážej! Tak takovou šanci. Hezky! Dobře, ty vole, tam sundávám teď, ale musíte mi pomoct s tím napadáním, kurva. Ty vole lidi, tak co tohle bylo za závěr zápasu, vyhráme 3-2. Myslím si, že teďka jsem se na tom dost podílel, udrželi jsme puk v pásmu. Wow, takže první zápas mi vyšel. Samozřejmě ne bodově úplně, ale to všechno přijde, ten hráč není na dobrém levelu zatím ještě, takže musíme být trošku trpěliví. No, tak budu muset kupovat NHL asi lidi. Vypadá to, že tady spolu ještě pár dílů dáme, ty vole. Předal si skvělou hru, nemůžu si stěžovat. Jasně, trenére, díky moc, taky díky za důvěru. Ty vole, dobrý, tohle se jim povedlo. I like it. The game was kind of going at the time. All right, back to the phones we go. We've got Pete in the South Shore. Lidi, ty vole, jak se bavíte zatím, co? Jak se bavíte zatím? Já doufám, že dobrý, ty vole, hele, jenom... Jenom tady zkontroluju, ty vole... Jenom tady zkontroluju sociální sítě, ty vole. Tak já doufám, že si zatím, no určitě bych měl kupovat, určitě budu kupovat, kámo, jako, potom žádná, ty vole. Hele, jak se užíváte zatím, dobrý, ne, docela, ty vole, docela se mi to povedlo, kurva. Hello, hello. A ještě nemůžu teď. Kokina mi tady říká konec streamu, že mám ohlásit, to přece nejde, ty vole, teď ohlásit konec streamu, co říkáte lidi? Ale jo, tak řekli jsme 2 hodinky, streamujeme 1 a 15, takže... Ukaž, tak co jsme tady předvedli teda, C plus C, B, B, hele, to je dobrý, ty vole, si myslím. Na první zápas, ty vole, OK, hvězda zápasu nejsem, nevadí, jsem mladíčkej ještě. Už bych taky zahrál, ty vole, no, kámo. Jednoznačně, ty vole, chápu to. Ale po zápase, ty vole, to je dobrý. James Cibulski. Skóre formace vám řekne, jak daleko jste od přesunu do lepší, horší liney. Skóre formace vylepšíte dobrým výkonem, body, středy, osobní souboje, zákroky a podobně a plnění míze v během zápasu. Každá pozice má primární skóre formace. V případě hráčů v poli vidíte také své ukazatele. Přesilovka, oslabení, status extra útočníka, status samostatných nájezdů. Jo. Takže v útoku, no, ještě ve druhé lajně, ještě se udržím. Přesilové hry. Jako druhá přesilovková se udržím, oslabení jako druhej. Status extra útočníka, jsem na 3. místě. Samostatný nájezdy tam nevidím. To bude asi to str. Sledující followery získáte plněním výzev a odpověďmi z kategorie hvězda. Čím víc sledujících získáte, tím více platový výhodci přízumně, což vám usnadní vylepšování hráče. Ty vole, to je zajímavý, ty vole. Odkaz. Ukazatel odkazu sleduje váš postup z hlediska celé kariéry. Celkem existují 3 úrovně, bronzová, stříbrná a zlatá.
Zlepšení odkazu dosáhnete plněním milníků, získem ocenění a překonáváním rekordů. OK, OK. Jsme v šatně zase, ty vole. Jakoby v menu teda. Výkon. Růst hráče, OK. OK, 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 pojď, pojď, pojď. Expi to, ty vole. Oblíbenost. Ty vole, po jednom zápase získat, ty vole, dalších 800 sledujících, to není špatný. Celkově C+. Proč mi to tady furt lítá? Pokračovat. Tak. Rozhovor. Bude rozhovor. Ty vole, lidi, jsem nervózní. Yes, přesně. Konečně něco přidali, přesně jak říkáš, kámo. Luxus, ty vole, Hany. Petr, jen rychlá otázka. Toto byl tvůj první turnajový zápas, jak se cítil na ledě? Cítil jsem se v pohodě, trošku na mě ten okamžik dolehl, ale vždycky se můžu spolehnout na podporu svého týmu a rodiny. Vlastně o nic nejde, sním o tom, že jednoho dne pozvednu na hlavu Stanley Cup, ale ty vole, na to máš ještě čas, kámo, to můžeš snít. Co je podle tebe důležitější, podpora tvých spoluhráčů nebo trenérovy rady? Trenér je pochopitelně důležitý, ale momentálně mám velkou podporu od svých spoluhráčů. Neutrální. Myslím, že oboje je pro mě v této chvíli stejně důležité. Myslím, že tým je důležitý, ale trenér má dost zkušeností a ví přesně, co od něj potřebuji slyšet, abych zůstal v klidu. Ale to mám zamčený, tuhle odpověď. Nevím proč teda. Hele, obojí je stejně důležitý, trenére, ty vole. Teda, trenére. Ty. Končit rozhovor, jasně, zatím. Hrozně hodně štěstí, díky moc. Jak, jasně, mějte se zase příště. Vedení, plus 25. Takže tak, no. Tak určitě. A tam mohli dát nějaký hlas teda, ty vole. To je divný teda, co lidi, to je hra, která stojí, vole, 2000, ty vole, by možná mohla mít dubbing nějaký. Tak, jdeme tady na nějaký vylepšení, každodenní růst. Vlastnosti hráče. Střelba. Střelba. A OK, a já... Ne, já už to nemůžu expy, takže to se expí jako samo, jak kdyby. Já akorát kupuju ten strom dovedností, že jo. Chápu to správně, ne? Čete. Protože ty odpovědi jako diplomatické a charizmatické, nebo které tam jsou, si odemykáš ve stromu dovedností. Jo, Rany, to je jasný, to asi nějak tak... Díky. Reakce trenéra, bonusy k platu, stav financí, podíváme se. Ať si to tady projedeme. Počkej. Co, viděli jste to auto, vole? S čím to jezdím? Nějaký Hyundai, jo, ty vole, to snad ne, ty vole. Utrácením peněz vylepšujete svého profíka. Až si vyděláte peníze ze smluv a sponzorství, odemkněte si platové výhody. Tyto výhody vám pomohou s lepším výkony a s postupem v kariéře. Některé výhody jsou dočasné a po vypršení smlouvy o ně přijdete. Počkej, ty vole, takže sedmicu. Vozidla. Lidi, ty vole, tak to je totální odpal, co na tohle říkáte? Nižší střední střída, malé ekonomické auto k zapůjčení ideálně do města, jedná se o dočasnou výhodu, která trvá po dobu 180 dní. Poté budete po určitý čas nedostupná, řešíš se znovu zaplatit. SUV, 112, 45 nám 10, ty vole, 112 SUVčko. Range Rover, ty vole, sedmica, ty vole. Oh, sportovní vůz, ty vole, to je nějaký TVR, ty vole, nebo co to je, ty vole. Jízdní kolo, taky můžu. Plachetnice, veterán. Auto z 80. let, no počkej, ty vole, to vychytali, ale na Vespu budu mít, vole, ještě 8 kg vydělám, budu mít na Vespu, hej. Čau Vildo. Sportovní motorka, to pořídíme pak určitě, ty vole, cestovní motorku taky pořídíme, no tak počkej, nemovitosti, byt 1,5 milionu, dům na pláži, záleží kde budu hrát, ne, dům na pláži asi nepůjde koupit, když nahrávací studio, dům u jezera,
počkej. Tak to je bomba. NHL 21 byl do hotelový pokoj. Věci, hudební nástroje, místní umění, sběratelské umění, šperky, to víš, ty vole, hodinky, holy shit, moderní nábytek, starožitný nábytek, designový nábytek, malá posilovna, no tak to tady můžeš, velká posilovna, můžeš jet, boom, asistent, nevíš kam dřív skočit, najmi si osobní asistentku, která se ti postará o uspořádání programu, jedná se o trvalou výhodu, wow, takže asistentku dokonce, účetní, to budeme potřebovat, ty vole. Kuchař, řidič, no ty vole, všechno taky ne. Osobní doktor, bodyguard, lidi ty vole, PR, žijeme v době sociálních sítí, tento PR manager se postará o tvůj dobrý obraz na internetu, jedná se o trvalou výhodu, hej, hustě ty vole. Jako co na tohle říkáte? OK, na ty, ještě 20 minut, ale vydrž, díky moc, že jsi dorazila. Lidi, co na tohle říkáte, ty vole? Fotograf, agent v showbiznisu, stylista, hele, jsem zvědavý, jak se to bude projevovat do té kariéry, všechny tyhle věci. Finance, burzovní makléř, finanční manažer, investice, značka oblečení, ty vole, podílové fondy, vůně, parfém můžeš udělat, ty vole. Restauraci otevřít, vývojář aplikace. Jako tohle, tak počkej, to je docela hustý. Jsem zvědavý, jak se to propíše do toho příběhu. Dary, můžu dávat dary. Charita, nemocnice, útulek, ty vole, na útulek, ježiš. Tam budu cpát ranec, ty vole, světová charita, dětská charita. Služby, výživový poradce, na 5 utkání, masážní terapeut, uvidíme, jak budeme vědět soukromé lázně, u několik budeme vydělávat, no, sportovní psycholog, soukromá klinika, kadeřník, zubař, tatér, wow. Soukromý klub, obchodník s uměním, hele, jako lidi, tak to je topovka teda tohle, jako, bonusy k platu. Strom dovedností, ukaž. Vydělali jsme něco? Ne. Tohle se kupuje za BV, že jo? A BS je, co je BS, ty vole? To je BS. A tady jsou BS. Vidím. Jestli něco můžu vybrat. Střelba z blízka, střelba z dálky. Medic. Blokování střel. Poslední pozor, to nepotřebuju. Tak dáme tohle. Takový perk. OK. Tak, nemáme nic, budeme muset jet dál. Ještě, hele. B jsou ty perky. Yes. Díky, Hany. Díky. Ty vole, pecka, viď? Pecka. Teda Dany, díky, a Hany, pecka, viď? Bomba, vypadá to dobře, ty vole, taky se mi to líbí. Hele, tak jdeme dál. Dáme ještě jeden zápas, určitě. Simulovat do dalšího zápasu. Trenér Jim Komači. Musím přiznat, že jsi na mě svými vůčími schopnosti udělal dojem. Postaral ses o to, aby tým vykročil do turnaje správnou nohou. Díky, trenére, tým vyhrál zaslouženě, jo, prostě, to není jenom moje práce. Neschazuj se, pomohl si k nám vítězství, do příštího zápasu si odpočin, čeká nás velké utkání. OK, trenére, díky moc, díky za důvěru, díky. Mějte se, hezký den. Počkej, důsledky rozhovoru, já půjdu do první liney možná, To tak vypadá. OK, kouči, díky moc. Proč je tak vyklizená ta kabina, ty vole? Týdenní výkonnost B pro... Lidi, musím zatím číst, jo? Ať prostě vidím. OK, takže celkem... Zavřít. Nový rozhovor se spoluhráčem Rousek. Tak pojď, Rousíno. Ty píčo, to je dobrý lidi, ty vole. Čau Sparku, a chceme vyrazit na bowling, nechci se přidat, ale ty vole. Počkej, to musím vyfotit, zrovna teď kluci byli na bowlingu, ty vole. Byla týmová akce.
Hoši, NHL 21. S klukama ve Spartě se po nás nějak opičí, ty vole, Rousíňo. Tak jo, to je hustý. Hele, na bowling, týmový hráč, bowling je fantastický. Bowling je moje parketa. Hele, takhle, tak. Ha, to se ti povedlo, je to 20 babek a jestli půjdeš, tak až si příště řekneš opuk, s radostí ti ho pošlu na hokejku. 20 babek, to je paráda, jdu do toho. Právě mohl agent a prý to rozhoří. Je milý, to nedám to. No way, takhle. OK, uvidíme se tam, Rousíňo. Tyve, 20 peněz mi to stálo do prdele, 20 babek, vole, no budem říkat, že to stojí 20 korun prostě. Dane, díky za follow, díky moc za follow, kámo, díky moc, vole. Hrát zápas, simulovat zápas, OK. Takže hrajem, tady nic jinýho. A půjdu teda asi do toho, ty vole, do první liney možná. Snad mě nedá na centra, ty vole. Tady odveta s Třincem. V tmavých drezech budeme hrát. Samozřejmě v drezech přímo vytvořených pro CHL. Champions Hockey League. Aktuálně nemám žádný úkoly, kamarádi. Zrovna včera mluvil Rousek o NHL, že se musí zlepšit, aby všem ukázal, že má na to hrát NHL. Víš, tak tady prostě zatím vyšleze O2 Arena v Praze. Samozřejmě náš domácí stánek. Hele, jediný co, ještě lidi, já zkusím stlumit trošku ty komentátory, to vám nebude vadit, ne? Když já do toho kecám, tak... Nastavení hlasitosti, komentář, dám ho jaký na čtyřku, třeba. Tak, pokračujeme. Přešli jsme o tu úvodní animaci tím. A jdeme na to, jsem jako center v první lajně. A vyhrávám hned první buly. Ty vole, to se mi hodně nepovedlo teď. Ale Štěpánek mě vychytal teďka. Škoda, že tam nepřišla střela z vole do prdele. Vidíš na bowling, kde chlastat, no. Co je, trenére, kvalitní střídání. Musíme v tomhle zápasu dobře začít. Udej mu raz a ukaž jim, co dokážeme, dobře. Hráč. Když dáme gol v prvních 5 minutách, řeknou si, že jsme na to pěkně vlítli. Spolehněte se, trenére, budete koukat, kým to v tom prvním střídání bude kolotoč, vole. Já nemám čas se tady vybavovat, kouči, ale pusťte mě na led, ty vole. Jo, jdu na to. Čau tady. Díky moc za štěkot. Pojď, buly. Do prdele. To je buzík, vole. Ty krávo, my jsme dostali góla, vole. To je Champions Hockey League a mohl si vybrat všechny účastníky. Takže jsem si vybral Spartu. Jsou tam Sparta, Liberec a Třinec. Ty vole, tak to je v prdeli, ale... Možná jsem mohl být níž tam jako center. Ale tam tomu backovi nemůže takhle vyjet, ale to jsem tady nesplnil, jsem trenérovi slíbil, ty vole. To bude kolotoč, ale jdeme ještě. Ty vole. Ale ty beci, vole. Tam nesmí být přece takhle volný, ne? Ale jdu střídat, ty vole. Tohle je v prdeli, vole. Čau, Martes, čus. Zdravím tě. Tečem 1-0 a hned v první střídání jsme dostali góla, ty vole.
simuluju do dalšího střídání. Já potřebuji zabodovat, ty vole. Chtěl bych vejít křídlo, kurva, nevyhovuje ten center. Nemůže ještě vyhrát Bully ani, ty vole. Ty vole, přesilovka. A já jsem nevyhrál Bully, to je průser, to je špatně. Uklidníme to, máme přesilovku. Nateč, pěkná nateč, ale ty vole, škoda, kurva. Čau Urbi, čau kámo, hele ty vole, celkově jako BL Pro mod, ty vole, totální odpal jako letos. Musím říct zatím dobrý, ty vole. Ale já jsem teďka marnej, ty vole, nemám žádnou střelu, mi přijde, kurva, fix, ty vole. Zase bule, vole, pojď, to musíme vyhrát. Dogo. Těžký, jak to ten back vždycky vytáhne, jak přes kopírák. Pojď, podporuj tě. Jdu do brány. To musíš mi dát líp, ty vole. Dobře, dobře zablokovaný. Od Doga. Co to je, hoši, ty vole, v té obraně, vole. To je bídný, ty vole. To je ty červený ultrasoniky, mě serou. Gol, ty vole, hej, nemám štěstí, oni vůbec nedávají goly. Dobře. Jduti, jduti. To hodně solo, musím nahrávat víc. Také nejde. Kubíku, čau. Čau Kubíku, kamarádi, všichni vás tady vítám. Kdo jste novej, hoďte nám to tady do chatu, kamarádi. Nezapomeňte mi dát follow pěkně tady na Twitchi. Co chceš hrát za Spartu, ty vole, jako... Ale golfáka to po mně chce. Tak musím golfákem střílet. Máme konec první třetiny, přátelé, jak uvidíme, jestli bude nějaká bouřka v kabině. Tečem už 2-0, ty vole. To je špatně, ty vole. Chci mě odchytnout asi, coach. To je jasný, ty vole. Když jsem žádal Brýza, že myslel jsem náš začátek, dneska jsme je pustili do vedení. Nedržení, víckrát už se to nestane, ty vole. Ježíš, nedávej na mě takovýhle tlak přehnanej, kámo. Hej, Dany, tak díky moc, kámo, díky moc, to jsem rád, ty vole, že jsi sem dorazil, kámo. Fakt díky, ty vole. Od dalšího diváka navíc, za to jsme všichni rádi tady, samozřejmě, kámo. Doufám, že dorazíš častějiš. Přátelé, druhá třetina je tady, úvodní Bully, kterou zase vyhrávám. Pojď, dávej mi. Ty vole, kravál na zimáku, slyšíte to? O2 Arena řádí, ty vole. Ne, ty vole, škoda. Pojď, Prindis, už jsem ho slyšel to říct. Ty vole, zahrál jsem do těla. Ale ty vole, moderátora dám trošku víc na hlas, sorry lidi. Ať ho taky slyším. Ať ho slyším, jak říká moje jméno, bráško. Takhle na 6 aspoň. Snad si nebudeme skákat do řeči. A jdeme. Dobře do středu.
On říká Třinec tomu Trinity vždycky, nebo co to říká. Ty vole, on mi tam vjede do prdele, kdo to byl, kurva. Sakra, vole. Kubíku, dobrý, dobrý, co ty, jak se máš? Ještě potřebuji vypíchnout puk. Dobrá disciplína. Tak, simulujeme do dalšího shiftu, ty vole, škoda, potřebujeme dát góla. Nazdar, bráško, Timo, servus, ty vole, konečně jsi tady, už jsem myslel, že nedorazíš, bráko. Hele, už jsem myslel, že nedorazíš, vole. Dobře, dobře. Pojď, hezky. Hezky, přebruslíš. Ty vole, na tu lapačku, já tím zápěstím a musím přijet, zkusit toho golfáka. Hany, díky moc kámo, jestli dorazil, zatím čau a doraž určitě ještě. Yes, banger. Ty vole. Tady ty chumle vždycky, ty vole, uklidni to trošku. Prdele, teď mi to vzal, vole. Bestiář. Trinici, slyšíte to, jak to říká, ten Třinec. Dobře, dobře. Aj, škoda, že se mi to nepovedlo propíchnout teďka. Prdele. Jsem čekal, že pojede za něj teď, ty vole. Hele, jako herně relativně stejný asi nějak, no. Nevím, zatím jsem to moc neodehrál, kámo, takže nevím, nějaký novinky tam asi budou, co se týče nějakých těch kliček, možná lehkýho pohybu. Přijde mi, že střelba zase je trošku jako jinak upravená. Nestřílí jak dementi, jakhle tím backendem, ty vole, furt nějak. Ale jako be a pro, kámo, kupuješ baráky, auta, no mají fyzioterapeuty, všechno, jako totálně bomba úplně. Na ty díky moc, díky. Tak zatím, čau. Ty vole, 0-2 pořád. Jdu tam 2 minuty do konce. Jsme marný, ty vole. Dobře jdem. Kam to nahrál? Já jsem chtěl před bránu to nabombit. Dobře. Počílej. Ty vole, ale pamatuješ na Dickers? Pamatuju. Kámo, to jasně pamatuju. Třeba to rozjedem zase. Atmosféra gradu je nově udělaný. Hodně diváci jsou na hlas, mi přijde vždycky. To vypadá dobře, ty vole. Takže druhá třetina za náma. Přátelé, poslední třetina dnešního dílu. Hezky ty souboje jsou líp udělaný u těch manďáků, přijde. Pojď dávej a jdeme. On mi tam takhle vyjede, ty vole. Přestřelil. Dobře dohrání. Ale to jo, ty souboje jsou líp udělaný, jako cítím, že funguje to trošku líp i ty souboje u těch prken, to vlastně je tam nový.
mi přijde. Dobře, dobře jdu. Ne. Ne, to jsem zkazil, ty vole lidi teďka. Jsem měl jí do brány už, ty vole. Jo no, mohli by udělat kotle, ty vole, to určitě jako. Dejte gól, borci. Ty vole, ten Štěpánek to drží, ty vole, kurva. Ale hele, cítím to, v těch soubojích je to taky jiný trošku. Tak co, trenére? Půjď se do dalšího. Tohle je vyrovnané utkání a další gol musíme dát, my jdeš do toho. Nakopně nás týmu, já rozumím. Pokusím se nakopnout obranu našeho týmu. Dobré rozhodnutí, trenére, šupnu tam další gol. Další, ještě jsem žádný nedal, ty vole. OK, OK, tak jo, tak jo. Lidi v O2 aréně fandí, nádhera. Tyhle, on mě drží po té buli úplně jak dlouho. Ne. Štěpec, ty vole, dobrá střela, no, ale... Ty beci, ty vole, to je špatný, ty vole. To je přesilovka, ty vole, ještě k tomu. Hej, proč tam nejde do té buly někdo, ale mi pomoc, ty vole, mě tam zablokuje a... Hej, on nevystřelí. Ty vole, teď mě trefil. Nazdar. Hele. Aj, teď mi urval koleno, kamarádi. Teď mi urval koleno. Hej, ty ve málem gol. Možná jsem zraněný, ne. Ty vole, to je v hajzlu, vole. Jdeme. Prdele. Do prdele. Ještě jdeme dopředu, já už nemůžu, ale. Jsem úplně marnej. Musím střídat. Naštěstí offside, ty vole. Jo, zápasu musíme dát gól, ty vole, jako. Rád bych dal už. A nestřílí spray, zdravíme Kokinu, zdravíme Kokinu. Nestřílí to z první, jo, nevím proč, ty vole, nestřílel z první. Ty vole, 3-0 tečem. Minutu před koncem, tak to je v prdeli, hoši. Má to trošku scénář, to na mě působí. Nějakej. Prendis. Hej! Ty vole! Jít napadat musím. Offside, offside. Tak pojďme, ty vole. Prázdná brána, no hrajem. 6-5, musím vyhrát buly, jinak to je v prdeli. Hele, vidíš, ale on tu zahraje v bruslí, jako co to je, ty vole. Už to rozdávej. F, hajzlu teď. Ale proč to nedá, ty vole, dřív, kurva, tam. Tam táhne, ty vole, jak to lemra, vole. Ty lidi by mohli být líp udělaný, jako diváci, myslím, no. To je škoda. Asi budou schody, uvidíme, jestli bude nějaký bordel po zápase v kabině, ty vole. Hrajeme o čest.
Hej, vždycky tam je první na tý buli ten jejich. Váči se střelím. Teď jdeme, 2-1. Čum, on mi to nedá, vole. Prostě to je lopata, vole. Už abych byl v NHL, vole. To jsem dement. To jsem dement, že jsem to nepotáhl ještě do středu. Tak to je velká škoda, tak uvidíme, co se tady teďka odehraje po tomhle zápase. To je škoda, ty vole, ale je to 1-1 na zápasy. Počkej, Liga mistrů. To je doma venku, ty vole, takže já jsem v prdeli, já jsem vypad. Je to tak. To není na nějaký, jak playoff, ne, na 3 vítězní nebo něco takového. Prostě tímhle rozdílem jsem nemohl prohrát, ty vole. Tak to jsem zvědavej, ty vole. Čtyři-nula, kamarádi. Tady bude nějaký zámer teď. Opravdu jsme potřebovali střelit další gól, no nic, musíme se dál snažit. Mrzí mě to, ne, pomůžu týmu se z toho oklepat. Hele, dal jsem na první liney, možná to bylo brzo. Hele, celá na ty, tak zařiď celá hodina. Všichni, ať se připojí ze svého účtu a bude nás tady hned ranec. Takže, hele, nic jsem nesplnil, tenhle zápas mi moc nepoved teda. OK, ukončujeme zápas. Hele, první jsem vyhrál, Timo, první jsem vyhrál, bacha na to, bacha na to. Ale ty mám tam šance, jenom neumím dát góla ještě, no zase pořádně. Rich get the richer song. Tak pozor, tady se bude řvát asi. Ponurá atmosféra, to známe, ty vole. Celkově cenečku asi nic mohl, hele, ztrácím, ty vole, oslabení. Mám šanci chodit jako první, no, ještě se udržím možná v první lajně. Z hráče, OK. Sledující, ty vole, už mám 8600 sledujících, minus vedení, minus spoluhráči. OK. Kamarádi, bohužel, za chvíli budu muset, čau hejky, jo, hraju za Spartu. Lidi, hele, já to budu muset v této fázi ukončit, jelikož mám za chvíli trénink, musím se ještě naobědvat, takže možná se přihlásím večer, ale uvidíme, jestli s Mafií nebo s NHLkem. Každopádně, já mám na této hře teďka možnost odehrát jenom 10 hodin, takže to bude pryč jak nic. A plná verze vychází teda 16. nebo 13. teďka, takže tu pořídím a budeme v tom pokračovat, protože to vypadá nadupaně. Myslím si, že to všichni potvrdíte, že by tohle stálo za to odehrát, odstreamovat, pěkně si to tady užijeme, vole, společně. Co říkáte? Takže dneska díky moc za follow Danimu, Wildovi, Denisovi. A ještě taky Tejkimu a Bouzičovi. Díky moc, všichni chlapi. Thank you. A díky moc, hele, uvidíme se tady zase. Sledujte můj Instagram, tam vždycky bouchnu stream, nebo si nastavte tady upozornění, ať vám přijde upozornění, když zapnu stream, ať se tady zase můžeme pěkně spíchnout. A díky moc, že jste dorazili. Hoši, holky, čau. Mějte se pěkně, já jsem Lil Dog a vidíme se zase, co kurva nejdřív. Ciao.